Pintel a Ragetti je nerozlučná dvojka z Pirátů z Karibiku. Jak se ale poznali, na jaké lodi poprvé sloužili a co všechno spolu zažili, to se dozvíte, když dokoukáte dnešní video až do konce. Pintel byl bratr Ragettiho otce. Když však tento muž zemřel, tak se Ragetti, který byl ztracený na moři, vydal za svým strýcem a žil s ním. Když se jednoho dne oba dva opili, tak byli nedobrovolně donuceni stát se členy britského královského námořnictva, což zjistili až střízliví následujícího dne. Život v námořnictvu se jim však nelíbil a tak se po roce života plného nudy, výprasků a špatného jídla rozhodli, že se stanou piráty. Oba dva se tak stali členy posádky malé lodi Cobra, které velel Hector Barbossa. Někdy během této doby proběhla bitva, která znamenala značnou ztrátu pro jednoho z této ikonické dvojce. Ragetti přišel o své pravé oko, které si pak zakrýval páskou. Také dostal odškodnění 300 pesos. Pane Ragetti, dovolíte? Potřebuju to zpět. Pod Barbossou sloužili i koncem 20. let 18. století, kdy byla Cobra napadena piráty, kteří otevřeně porušovali zákoník například tím, že bez důvodu útočili na jiné pirátské lodě. Když se loď potápěla, tak Pintel s Ragettim těsně zachránili svého kapitána před smrtí, který byl pořád v troskách lodi a snažil se najít svého mazlíčka, opičku Polly. O pár dní později našel zbytek posádky ostrov, ze kterého byli později vyzvednuti pirátskou lodí, která plula okolo. Byli dovezeni do Tortuky, kde se potkali s Donem Rafaelem, pirátským vůdcem Karibiku. Poté, co si vyslechl Barbossův příběh, Don Rafael posádku odvezl do města vraků, kde mohl Barbossa přeříkat svůj příběh ostatním pirátským vůdcům. Následujících pár měsíců zůstával Barbossa se zbytkem svých mužů v zátoce vraků. Během této doby byl Ragetti pravidelným návštěvníkem hospody Opilá dáma. Ani Pintel ale nezůstával pozadu a ve stejné hospodě si oblíbil prostitutku Melindu, která ale jeho společnost úplně v lásce neměla. Pintel i Ragetti byli v pirátské síni v moment, kdy Jack Sparrow odhalil, že onen nepoctivý pirát je Boris Palachník, v té době ještě pirátský vůdce Kaspického moře. Díky pomoci Davyho Jonese bylo jednání Borise potvrzeno a byl tak odsouzen k popravě. Pár dní poté dostal Ragetti od Barbossy dřevěné oko, které měl hlídat. Jednalo se samozřejmě o tolar pirátského vůdce Kaspického moře. Tímto okem Ragetti nahradil to svoje, které ztratil během bitvy. Neznámo, jak ztratili Pintel a Ragetti kontakt s Barbossou, i přesto, že Barbossův tolar byl pořád u Ragettiho. O 7 let později byli oba piráti v Tortuze v tu noc, kdy do ní připlul Jack Sparrow, který hledal posádku, která by se s ním vydala hledat a získat legendární poklad Hernána Cortéze, který byl ukrytý na Isla de Muerta. Pintel a Ragetti se spoustou dalších pirátů do posádky přidali a zjistili, že je v ní i Hector Barbossa, který byl prvním důstojníkem. 3 dny po vyplutí se účastnili vzpoury proti Jackovi, kterou vedl Hector Barbossa a při které byl Jack vysazen na zdánlivě opuštěném ostrově uprostřed moře. Co pak jsi nevšiml? To je zase ten ostrůvek, jehož guvernérem jsme tě jmenovali už minule. Poté, co posádka Perly našla Cortézův poklad a utratila všech jeho 882 zlatých mincí, zjistila, že je postihla nám již dobře známá kletba. Říká se ale, že vás kletba nepostihne, pokud dáte like videu a odběr kanálu i se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. Pintel s Ragettim tak museli zůstat v posádce do doby, než se jim povede nazbírat zpět všech 882 zlatých mincí, zaplatit krví a odvrátit tak kletbu. Ragetti si během této doby začal stěžovat na své dřevěné oko a chtěl si koupit skleněné, i přesto, že měl to současné Barbossovi hlídat. Dalších 10 let tedy posádka jezdila kolem celého světa a hledala mince, které utratila. Hledání ale bylo lehčí díky tomu, že posádka cítila, když byla mince na blízku nebo když spadla do moře. Díky tomu také v 10. roce jejich hledání objevila poslední minci, která byla ukrytá v Port Royal. Poté, co na Fort Charles začala Perla pálit, tak se piráti vydali hledat minci. Pintel a Ragetti vedli útok na guvernérův dům, ve kterém našli schovanou Elizabeth. Ta se domáhala Parley a tak byla předvedena před kapitána Barbossu. Když ale řekla, že se jmenuje Elizabeth Turnerová, tak si ji posádka nechala na palubě. Pintela a Ragetti ho zklamalo, když si Elizabeth vybrala místo večeře s posádkou, kde by byla nahá večeři s kapitánem. Když na Isla de Muerta posádka zjistila, že Elizabeth není potomek štruple byla, tak byli Pintel s Ragettim obviněni za to, že přivedli špatného člověka. Zanedlouho poté se ale objevil Jack, kterého chtěla posádka zabít, ale protože věděl, koho doopravdy potřebují na zlomení kletby, tak neměli na výběr a nechali ho naživu. Jacku!
Spíš nepravděpodobné. Když Perla dohnala Interceptor, tak začala bitva, při které zasáhla Raggedyho vidlička do jeho dřevěného oka. Spintelem pak vystřelil střelu, která zničila stěžeň Interceptoru. Perla poté odplula zpět na Isla de Muerta s medailonem a s pravým potomkem Štruple byla. Když se ale Hector Barbossa konečně chystal provést rituál se správnou krví, tak se k překvapení celé posádky znovu objevil Jack Sparrow. Řekl, že na posádku čeká před jeskyním systémem královské námořnictvo a loď Dauntless. Barbossa nechtěl riskovat, že jejich návrat mezi živé něco pokazí a vydal tak rozkaz, aby na námořníky posádka zaútočila. Pintel a Raggedy byli vybráni jako návnada a museli se tak obléknout do ženských šatů a jet na loďce, aby upoutali pozornost námořnictva. Raggedy však začal Pintela štvát, oba piráti se začali prát a přitom odhodili svá paraplata a měsíční paprsek tak odhalil, kdo doopravdy jsou. Co je? Zbytek nemrtvých pirátů už však obklíčil vojáky a Pintel s Raggedym se zanedlouho přidali do boje. Mezitím ale Jack střelil Barbossu a s Willem odvrátil kletbu, takže posádka se znovu stala smrtelná a byla obklíčena Norringtonovými muži. Pintel a Raggedy byli odvezeni do vězení do Port Royal za jejich zločiny. Pintel však dokázal přesvědčit psa, aby mu donesl klíč a oba piráti se tak znovu dostali na svobodu. Raggedy se ale během pobytu ve vězení změnil, protože už znovu nechtěl být pirátem a chtěl se starat o svou duši. Po dlouhém přemlouvání se ale Raggedy přidal k Pintelovi a znovu se stal pirátem. Z toho lochu nás dostala sama boží prozřetelnost. Já bych řekl, že to byl spíš můj fištron. O rok později Pintel a Raggedy narazili na černou perlu, která byla v té době na břehu ostrova Pelagostos, kde byla posádka zajata kanibaly. Chtěli se lodi zmocnit a sami s ní odplout, ale když už byli skoro připraveni, tak se ukázala původní posádka. Jack jejich přítomnost na lodi toleroval i přesto, že se určitě nedalo říct, že je měl v oblibě. Perla se vydala k Tyjadalmě, kde Raggedyho zaujala sklenice očí, kterou měla Tyjadalma pověšenou ve své chatrči. Doufal, že si konečně splní svůj sen a bude mít jiné než dřevěné oko, ale posádka se zanedlouho vydala k vraku lodi, kde se Jack setkal s Davem Jonesem, kterému měl sehnat 100 duší. Aha, uznal si platnost mé nabídky, takže se dohadujeme čistě o ceně. Jack se vydal do Tortugy, aby v ní nabral posádku a Pintel s Raggedy mezitím shromažďovali zásoby. Když se vrátili k lodi, tak je viděla Elizabeth, která byla překvapená, protože při jejich posledním setkání byly součástí posádky, která se jí několikrát pokusila zabít. Z Tortugy posádka vyplula na Isla Cruces, ostrov, kde byla schovaná truhla Davyho Jonese. Pintel a Raggedy měli zůstat ve člunu, mezi tím, co se Jack a ostatní vydali na ostrov. Když ale připlul bludný Holanďan, tak utekli na pevninu, kde viděli souboj Jacka, Billa a Jamesa Norringtona. Cože to šlo tak z kopce? No, každý chce tu truhlu jen pro sebe. Pintelovi se povedlo přesvědčit Raggedyho, aby spolu ukradli truhlu Davyho Jonese. S ní pak začali utíkat a za nima běžela i Elizabeth, která je nakonec dohnala a postavila se jim. V ten moment však přiběhla posádka Holanďana, se kterou ale začali Pintel s Raggedym a Elizabeth bojovat. Zanedlouho se ale všichni dostali na perlu. Pokud byste vy chtěli dostat pokračování životů Pintela a Raggedyho, napište do komentáře Pintel a Raggedy a já pro vás další video o nich natočím. Na Perle však zjistili, že je pronásleduje Kraken a tak dal Perle Pintel polibek a povzbudili, aby Krakenovi unikla. Nakonec však Kraken Perlu dohnal a posádka těsně unikla. Loď i s jejím kapitánem Jackem však byla Krakenem poslána do říše Davyho Jonese. Nazdar, mrško.